Takže ahoj lidi, já vás zdravím po měsíci u nového videa, tady Tom, a dneska si uděláme test youtuberů. Test youtuberice je tam tady na Google, vidíte. Uděláme si test youtuber, teda. Kdo má nejvíce na celém světě? Tak nejvíc odběratelů má asi PewDie. Kdo má nejvíce odběratelů na GoGoMenTV, nebudováháme. Jakýmu youtuberovi československé YouTube scéně se zvýšily nejvíce odběratelů? Asi Cigán Jolanda. Nevím, nesleduju, tam chodí jenom Lemery, ale... Ne, dáme Hagi, jo. Odkdy jsi youtuber? Tak já jsem od prvního videa, od prvního odběratele teda. Co je základ každýho youtubera? Pobavit lidi, rozesmát je, aby je to bavilo. To je základ. To trojka je základ. Co musí dobře umět každý youtuber? Tak hlavně dobře mluvit, protože rychle to nepotřebuje, jako. Dostávají YouTube, ano, dostávají, co jinýho, ano, dostávají youtuberi peníze. Chceš další testy? Ne, nechci, nevím, ale asi ne. Tak jo, tak hodnocení. Login, FB. Oh, správné odpovědi 7 z 8, takže znám youtubery dost. Rychlost 2 body. Správné odpovědi 7 z 8, takže... Teď jsme si udělali test a já tohle video zakončím tím, že pokud chcete, abych natočil další video, dejte like. A pokud ne, odběr, a já se budu těšit u dalšího videa, zatím čau.